Mustangu, tady je Big Top. Vyjdeme s celým balíkem. Selhal ve službě. Vylezte z auta, posaďme se o ní. Ne! Ale nikdy... Všichni vědí, že jsi na tom mostě udělal správnou věc. Nepřestal věřit. Musíš se naučit, jak se vrátit do skutečného světa. Teď je jediný... Došlo k útoku, pane, musíme jít. Kdo může zastavit útok... Zůstaňte dole! ...na Bílý dům. Krejte se! Olympus padl! Máme tu spojení zevnitř Bílého domu. Morgan Freeman. Identifikujte se. 309. Bože, Benningu. Gerard Butler. A dá se mu věřit. Při vší úctě k vám. Největší nadějí jsem já. Právě otevřel brány pekla. Pád Bílého domu. Ve středu ve 20:15 na JOJ Cinema.